Ty látky obsažené v matce mají také velice zajímavé účinky, co se týče vůbec hormonálního systému u člověka. U žen třeba dokážou odstraňovat tu takzvanou postmenopauzální osteoporozu, což je veliký problém, opravdu veliký problém, kterým trpí vysoké procento žen. Především v tomto směru se velice osvědčila červená maka, ta maka rocha, kde jsme zase naměřili nejvyšší hladiny těch látek, které jsou jako nejvíc podezřelé z toho, že mohou působit na ten hormonální systém a že vlastně dokážou odstraňovat to riziko té postmenopauzální osteoporózy a i léčit tu postmenopauzální osteoporózu. Dalo by se říct, že pro náš organismus vždycky nejnebezpečnější jsou nějaké změny hormonálních hladin. Vezměte si, co je to vlastně lidské tělo. Je to zhluk buněk. Je to vlastně kolonie nějakých jednobuněčných organismů, samozřejmě značně diferencovaná, složitá kolonie, ale stále nic jiného než kolonie nějakých jednobuněčných organismů. Hormony, to je něco jako když prásknete prostě bičem a ta kolonie se začne nějakým způsobem jinak chovat. Je to prostě příkaz, takový totální příkaz ke změně chování těch malých tvorečků, těch buněk, celé té kolonie, které říkáme lidské tělo. Právě ta období, jako je třeba menopauza, a konečně u mužů andropauza, a u žen je to bohužel výraznější, než u mužů se domnívá. To jsou období obrovských hormonálních změn a u žen je to třeba také doba po těhotenství, po porodu. To jsou nejkrizovější momenty lidského života, protože se výrazně mění hladiny hormonů, sekrece hormonů, a to tělo jakoby neví přesně, co má dělat. A právě po těhotenství je obrovské riziko, že vlastně se započne nějaká choroba, která pak může člověka i zabít. Nebo po té menopauze, nebo po tom klimakteriu, kdy se mění hormonální systém u žen, nebo andropauze, tak začíná období velice rizikové, které trvá určitou dobu, kdy ten organismus se přestavuje a kdy mohou vzniknout velice nebezpečné nemoci. Včetně třeba té osteoporózy, ale mohou to být i onkologická onemocnění a další věci, anebo vznikají také emocionální výkyvy nebo změny v psychice a může se úplně bortit struktura lidské osobnosti, dochází k jakési erozi té psychiky. Ta maka v tomto směru je obrovskou nadějí a tady ženy v Andách to vždycky věděly. To, čím trpí ženy de facto po celém světě, návaly horka, nervozita, noční pocení, ztráta energie samozřejmě, tak to všechno lze zcela odstranit, pokud použijete tu maku a v době toho klimakteria doporučuji každé ženě, aby užívala alespoň ty dvě lžíce maky dvakrát denně. Pokud k tomu ještě bude používat aguache, plody palmy mauricia flexuosa, což můžete smíchat dohromady a dát si to třeba do vody nebo do džusu, ale každý den pravidelně, ráno a odpoledne nebo ráno a večer, tak to klimakterium si na vás vyláme zuby a projdete tím úplně skvěle. Jelikož tohle to je skutečně obrovský problém. Dochází potom u žen k silné revitalizaci, dochází k tomu, že získávají jakoby sílu, obrovskou sílu, mizí úzkost, mizí prostě to, co je s tím klimakteriem spojeno, což jsou často úzkostné stavy. A není to jenom to klimakterium. I v době menopauzy ženy trpí často menstruačními bolestmi nebo premenstruačními bolestmi, které někdy jsou ještě silnější. Je to výrazné procento žen a v té době před menstruací, během menstruace, zase pokud používáte maku, můžete klidně zvýšit to dávkování třeba na 4 lžíce denně, tak vše proběhne jak má, bez bolestí, pokud to ještě doplníte případně tím aguache, bude to ještě lepší, nebo nějakými dalšími prostředky, jako je třeba obří přeslička, některé ještě další prostředky, které mají silný vliv na ten hormonální systém, bude to ještě lepší, ale každopádně i maka sama o sobě má v tomto směru velice, velice výrazné účinky. Taky samozřejmě se zlepšuje sexuální aktivita, protože v přechodu nebo u mužů v té andropauze dochází k jakési ztrátě zájmu o sexuální aktivitu, dochází k výraznému zhoršení stavu organismu
i psychiky, k jakémusi zhloupnutí dokonce, dochází k snižování IQ. To jsou všechno naměřené věci, protože ten sex má svoji speciální, velice zajímavou biochemii. A díky té matce ta sexuální aktivita se vám obnoví, obnoví se velice silně libido, jak u mužů, tak u žen. Což je důležité nejen z toho hlediska, že člověk prožívá blaho, ale i z toho biochemického hlediska, protože ten sex je strašně důležitý pro člověka. Ne pouze z hlediska množení, nějaké replikace našich těl, ale právě z hlediska jakési obnovy organismu, z toho biochemického hlediska, z hlediska toho biochemického působení sexu na organismus i působení na psychiku a konečně vlastně, když člověk prožívá to jisté blaho nárazové během orgazmu, tak dochází k produkci nepředstavitelného množství enkefalinu, endorfinu, dochází k produkci určitých látek, neuropeptidů, které pak selektivně vypínají a zapínají geny, mají obrovský dopad na stav lidského organismu. Maka má také silný účinek na fertilitu, třeba na zvyšování množství spermií ve spermatu a jejich pohyblivost. Ale tady musíte použít, prosím vás, tu zlatou nebo žlutou maku, tu maku amarilliu. A je zajímavé, že to funguje nejen u mužů, ve smyslu teda toho zvyšování počtu spermií, ale i na ženy. Ta zlatá maka tak funguje tímto způsobem, že vlastně se zvyšuje výrazně ta pravděpodobnost, že otěhotní. Takže ty páry, bezdětné páry, páry, které chcete mít děti, zapamatujte si, zlatá maka, maka amarilia, každý den 2, 3, 4 lžíce, každý a brzy bude potomstvo. Tady dá se říci, že maka sehrála takovou zvláštní roli v Andách, která pro Indiány nebyla až tak moc příznivá, protože když sem vpadli konkistadoři, tak oni napřed tady umírali v Andách, nebyli schopni tady přežít. Neměli teda ani pomyšlení na sex samozřejmě, byli rádi, že stojí na nohou. A jejich koně se taky nemohli množit. Indiáni jim prozradili, že právě maka má tyto vlastnosti a díky tomu máme mestizos, že jo, křížence mezi Španěly a Indiány, takzvané mestizos. No, protože konkistadoři začali sexovat, že? S indiánkama. Najednou mohli, protože začali jíst maku. No a jejich koně se taky množili velice úspěšně, protože jim dávali ti konkistadoři maku. No ale samozřejmě, že indiáni pak na to doplatili, protože už se neměli v těch horách moc kam ukrýt, protože ti konkistadoři se tu zabydlovali a množili a vznikali ti mestizos a tak dále a indiáni byli postupně víc a víc vytlačováni. V tomto směru maka se hrála takovou roli trošičku vůči indiánům ne tak dobrou. Co se týče té fertility, tak maka se tady běžně dává i zvířatům a třeba u dobytka, když ji dáváte býkům, kravám nebo ovcím, beranům, tak jako dokážou tady v Andách přežít a dokážou se množit, i když to nejsou původní druhy. Takže bychom mohli říci, že ta maka je i úžasný adaptogen. Možná až jednou bude mít problémy s osidlováním jiných planet, kde bude trošku jiné prostředí, třeba jiná gravitace a samozřejmě jiná hustota atmosféry. Tak možná, že maka nám velice pomůže. Takže je jasné, že ta sexuální aktivita může být výrazně zvýšena, když užíváte maku a to libido může být a je velice výrazně zvýšeno. Dělali se různé studie v tomto směru, jak na krysách, tak na jiných zvířatech a samozřejmě i na lidech. A ty studie, které se dělaly na lidech, ty byly naprosto neprůstřelné, co se týče svých výsledků. A zjistilo se, že když lidé teda užívají maku, tak to libido velice prudce vzrůstá, ta sexuální aktivita výrazně, výrazně se zvyšuje. Nedá se to opravdu vůbec porovnat s takovými věcmi, které navíc působí výrazně krátkodobě a jak jsem říkal, z mého pohledu i výrazně destruktivně na organismus, jako je třeba nějaká Viagra. Vykašlete se na Viagru, užívejte maku, budete sexovat jak diví. Jo? V těch studiích původně se dával u lidí 3,5 gramu denně, kde se zjistilo, že už po nějakém minimálně měsíci je ta sexuální aktivita výrazně vyšší, to libido výrazně vyšší. Pak se to snížilo na 1,5 gramu denně, to taky fungovalo perfektně. A ty studie, to byly ty random a double blind a placebo controlled a crossover studie, takže neprůstřelné výsledky. Maka je prostředek budoucnosti, je nutné tu maku zkoumat, analyzovat, je nutné ji správným způsobem skladovat, je nutné správným způsobem z ní připravovat, ať už extrakty, nebo teda tu jakousi drť,
jemnou a potom můžete ji použít a bude mít nesmírně, nesmírně silné pozitivní účinky na váš organismus, vaši psychiku a vaši výdrž, schopnost pracovat mentálně i fyzicky a myslím si, že v tomto směru je maca opravdový zázrak.